přivítat, protože dnešní večer bude nepatrně jiný, než byly ty předchozí. Dneska si poslechneme hudbu lidovou, a to moravskou, od pravých Moraváků. Všimli jste si, že místo programu jste dostali pravé moravské víno, jak už jsem asi říkala většině z vás, tak to domezli přímo umělci z Moravy, takže to máte čerstvě natočené včera. A dostala jsem od nich instrukce, takže za prvé, když budete chtít jít tančit, tak tamhle je parket na tanec. To je úplně v pohodě a můžete tančit úplně jiný styl, je to úplně na vás, nikdo se na vás nebude nějak jako koukat, prostě úplně se cítíte volně dělat cokoliv. Za druhé, když vám dojde víno, tak si úplně v klidu zajděte dozadu a já vám tam naliju, to je taky na vás, jak budete chtít. Potom, už jsem taky říkala, je možné se sednout sem takhle dopředu, protože to se taky můžete přesunout v průběhu, i kdyby na jednu písničku, protože tady to rezonuje, proto to máme takhle na zemi. No a zbytek už vám asi řeknou samotní umělci, které tady vítám a jsem strašně ráda, že přijeli. Já myslím, že oni se představí sami, protože to tak moravské folklorní skupiny určitě taky dělají. Takže bych ráda přivítala naše moravskou cymbálovku. Až pro mě má milá, až pro mě má milá, až pro mě má milá, až pro mě má milá.
Která, jak už jsem někdy kdysi tady psal a posílal, má takové občas proměněné obsazení, takže dneska bych vám rád představil vlastně nynější členy. Takže druhé housle Tomáš Ondrašík. Náš skvělý basista Milan Šikula. Vynikající kontráž houslista Virtuos Patrik Sedlář. Nejkrásnější cymbalistka, kterou jsme mohli sehnat. Naše, jak bych to řekl, růže. Je to naše Anička Mučková. No a já jsem Tomáš Bačovský a hraju na housle. Já už bych si radši již neříkal, tak my vám zase něco zahrajeme. Pre vás, chlapci, na koláče, len
ona, babola ona, babola děvečka, rybená. Myslím, že i tady organizátorka má bohaté zkušenosti se sklepy. Jo, tak nám zase něco zahraje.
co se ty moja milá za mnou hneš? Dnes, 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 je to vnučka, ještě si ty moja milá malučka.
Skoro nedotčený folklor, nějakým maďarským nebo tak.
Je to region Horňánsko a tančí se tam sedláctva. Opravte mě, jestli to říkám blbě, ale tak to je. Říkáš to správně. Jo, tak. Je to párový tanec a vždycky, když dojedete na Moravu, tak je na co se dívat. Ale když to začne, tak to třeba 2 hodiny neskončí. My vás tady nebudeme tak dlouho zdržovat, se nebojte. Zahrajeme vám nějaké hezké písničky z tohoto regionu, snad se vám budou líbit. Maximálně hodinu. Ale co? Pak to utne. Thank you.
Tančící pár si vždycky poručí tu písničku, kterou ta muzika má hrát. A občas je takových poručníků třeba 10. A teď ta muzika neví, co má hrát, takže tady jako to mělo nějaký řád. My jsme si ty písničky vybrali, takže to bylo takové v pohodě. No, je to náročné, takže se to musí zapít a pak to bude špatně. Ještě bych vám tady rád řekl, že klidně můžete se dát do tance, když vám to bude... Když se vám to bude líbit, nebo když vás to vyprovokuje k tomu, taneční parket je k tomu určený. Nemusíte znát ani ty tance, jako tady můžete se uvolnit, nikdo se na vás zlobit nebude, my už vůbec ne. My se snažíme taky nějak uvolnit, že jo, to vám nějaké tady. A teď vám zhrajeme několik polek. Polek. To ještě muzika ti neví, ale jo, zahrajeme vám několik kolek. Takže teď vůbec neváhejte, pokud jste chodili do tanečních, nebo jste navštěvovali nějaké kurzy, nebo jste to viděli třeba i na videu, můžete to zkusit právě teď, nikdo se na vás nedívá, já se otočím. A určitě to budete znát a opravdu se nebojte, protože ve druhé půlce, jak se tak dívám, už žádné půlky nebudou. Buď teď, anebo nikdy. Aby to nebylo pro pány tak náročné, tak se můžeme vyhlásit dámskou volenku. Takže Je moral a má luč
vnučka, pošidila dcerečka, synečka, ale že je pora, mama vnučka, pošidila dcerečka, synečka. Thank you.
Ale na Slovácku je lepší samozřejmě. To byla ta slovácká verze, akorát tady bohužel chybí ti tanečníci, kteří předtím na tom parketě vyvádí občas velmi zajímavé věci. A no, je to občas takový cirkus, taková cirkusárna, kdo vyskočí víc, víš, a tak. Je to bezplatné prostě. Si to víc užije ten show. Budeme pokračovat v takové trošičku smutnější náladě. Nádhernou písničkou z Moravských Kopanic. A jako většina písniček je o vlastně lásce, která není úplně naplněná, nebo opětovaná, nebo úplně schválená doma. Takže každý to asi určitě někdy zažil, tak si to užijte. Teď už samozřejmě jsme všichni šťastní, že jo, to bylo jako v minulosti. Jo.
Další region. Jak máme Horňánsko, o kterém jsme mluvili už v první půli, tak máme samozřejmě, když něco nahoře, tak i něco dole. Takže máme i Dolňánsko. To je vlastně taková trochu... No, oni spolu nesoupeří, protože Dolňáci ví, že jsou nejlepší a Horňáci taky. Takže nemají vůbec proč soupeřit a moc jako ani to nedělají. Akorát na Dolňánsku... Oni jakoby... Ty výkony pěvecké nejsou tak exponované, takže teď je to něco takového klidnějšího, možná i jakoby na uklidnění, no, veselějšího taky hlavně. Kdyby to s vámi šilo, tak park jde pořád tam, zmizel, můžete klidně jít vyřádit tam. Thank you.
Především s autobusem většinou. Když jsme jeli někam na zájezd, rád třeba do Maďarska, tak to byla velice oblíbená písnička v kytel. Samozřejmě tím vínečkem ruce a ústama. Tak je to z ruská písnička a je taková rázovitá, takže zase opět platí to samé jako při každé písničce. Kdybyste se chtěli jít trošku uvolnit na parket, není to žádný problém. Thank you.
Jako k nám, ale nebudeme úplně zase na Moravě, ještě zůstaneme trochu, vlastně budeme kočovat, jako kočovní cikáni, takže vám zahrajeme hezkou cikánskou písničku, která je velice známá, mezi hudebníky, doufám, že taky budete znát. A dá se hrát rychle, pomalu, na tango se to se hrát, dá hrát. Jo. Takže zase, kdyby někdo chtěl tango, uměl tango, chtěl se předvést, park je volný. Není tam zatím nikdo, je tady organizátor takový, že bych mohl přestat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
vážíme. Moc si toho vážíme, že se vám to líbí. A k folkloru patří hlavně jako láska, že? A láska i Queenu. To je vlastně taky druh nějaké lásky, občas je to už alkoholismus, ale na Moravě je to láska k vínu. A proto jsme si připravili úplně na závěr písničku, kterou doufám všichni moc dobře znáte. Je to písnička o víně. Víte, o kterém víně to je? O bílém víně. A pak je to i o červeném a o obou. Prostě je to o všem. O lásce. O lásce k vínu. Je to úžasná písnička, takže si to všichni zase děláme spolu a tím se s vámi dneska rozloučíme. Asi. Teda ne, doufám, jako to už taky nemůžu mluvit, takže bylo to s vámi moc příjemné. Moc vám děkujeme za vaši přízeň, za vaše odvážné i jako, že jste zpívali. To se nestává vždycky, to je velice, velice krásné. Takže vám moc krát děkujeme. Yeah.
takže jsme tady zůstali. Protože my jsme rádi poděkovali naší milé kamarádce Ludmile Pavlové, bez které by to tady nebylo. Nebyl by tady festival, nebyli bychom tady my, nebylo by tady víno, nebyli byste tady asi ani vy. Takže velký aplaus pro Lídu. Tak bych ji rád tady přivítal a zahraje nám všem s náma Montyho Čardář. Thank you.
Dobrou noc, máme. A dobrou noc. Zapomeňme se na to.